Popovídám si tady vážně nevážně o politice s paní Zuzanou Bubílkovou. Paní Zuzana Bubílková. Dobrý večer. Zaujal mě inzerát na transplantaci vlastních vlasů. Jakej? Vlastních. Jaký to má podle vás smysl nechat si na jednom místě vlastní vlasy vytrhávat a na druhém místě je sadit? Nedovedu představit, jaký účinek by to mělo například u vás, kdyby vám zadní vlasy protrhali a nasadili dopředu. To jako, když si upravujete skalku doma, no něco to vůbec nemá cenu, to by se mi asi manželka smála, a vy na vás vůbec to. To je zajímavé, jak vy jste si zasedla na mou kebuli, paní Bubílka. To není jedno sezení, aby vy jste se neotřela o mou hlavu. Já? No jistě, já využiju své známosti s ministrem Baudišem, to je ten tady byl několikrát hostem v našem divadle, požádám o nějakou vyřazenou helmu a na schůzky s vámi budu chodit tady řemení, helm. To mě svoboda. Nebude inspirovat, to mi nedělejte, to ne. To ne? Ne, neměla. Ale zase bych asi, hlava se pak zapaří a přišel bych o poslední zbytky. Já jsem se snažil pomoct, víte si, já sám myslela, sobě. Já si myslela, že řeknete, že byste přišel o myšlenky. Ne, jako, to ne, to si ne. Myslí, že toto nebezpečí tu nehrozí. Ne, naopak, když helma tíží, myšlenky se tlačí a chtějí ven, víte, to je jiné. Proto jsou všichni vojáci tak moudrý, teda. Ale já jsem si zkoušel něco udělat s těma vlasama. Ne, že bych to nechal na náhodě. Co jak... jste si dělal kohouta? Ne, to ne, ale teď jak prodávají pro psy ten Pedigreen, jak inzerovali, že se jim leskne srst, víte, tak jsem to zkusil a jestli se mi zalesknou poslední zbytky, nic nezabralo to. A za to jsem začal štěkat. No tak. Poslanecká sněmovna odsouhlasila přidělit divadlu Spejbla a Hurvinka 54 milionů korun z přebytku státního rozpočtu. Můžete mi říct si proč, když v zápěti poslanci přiznali, že celý přebytek je už dávno rozdělený na sociální účely a Hurvinek se tedy z největší pravděpodobnosti těší předčasně? No, zřejmě si poslanci rozdělování peněz představují jak Hurvínek válku. V čínském tisku varují před plnovousem. Ve vousech se usazují chemické splodiny, které potom muž vdechuje. Koho to neodradí, citují francouzské odborníky, kteří tvrdí, že plnovous vyvolává plešatění. Příčinou je, že údajně zhoršené ochlazování hlavy, které působí dokonce i na mozek. Tělo si pak hledá nápravu tím, že začne schazovat vlasy. Líbí se vám tato teorie? Tato teorie se mi líbí a dokonce si ji dovedu i představit, když si představím pana ministra Rumla. Ale nechápu, proč mě vlasy ubývají a já jsem plnovou z nikdy neměl. Jestli... No, třeba jste zarostl někde jinde. Já... Paní Bubílko, a mohla byste mi tady nakreslit? Nemohla, já neumím kreslit, ne. Mapku mého těla, kde jsem zarostl. Já jenom čistě pro soukromou. No to je neuvěřitelné. A já jsem si myslel, jak dobře zatahuji záclony. No, teda, že takhle vy dokážete slídit i v životě nepolitiku, to je no, úžasný. No ne, trefila jsem se. No, to nebo. Chcete hned důkazní řízení, paní Bubílko? Ne, až potom, to až už potom by tady diváci nevydrželi. Do... No. Ale možná já ne, já nikde jako nejsem žádný Ezau, ale myslím si, jestli neplním, nebo nepikám za ty hříchy mládí, já jsem se jednou týden neholil, tak jestli to už jako byl tady trošku vous, jestli teď nějak hlava si to nepamatuje, nevím. Prostě vlasy ubývají, no. Myslel jsem napřed jako, že jenom na zimu a že na jaře zase se tam vrací, víte, ale už 10 let na mé hlavě nebylo jaro. Z největší pravděpodobnosti nebudeme mít senát. Myslíte si, že tím utrpí kvalita? Cože nebudeme mít? Senát. Senát, já rozuměl špenát, to bych se lék. To by mě chybělo, ale senát... Tak tím jste odpověděl na tu mou otázku. Myslíte si, že tím utrpí kvalita našich zákonů? Ale ne, myslím si, že ne, i když samozřejmě více hlav, se říká více smyslu, prostě více hlav, více ví, tak člověk teď neví, co je lepší a teď baborať, jo. Ale to nemyslím na vás. To jsem se jenom podíval, že jsme tady tak v kontaktu. Většina politiků po vstupu do politiky tloustne, proč asi?
Jen to netlousnou, to se jenom nafukujou. Já přibírají na vědomostech. No, přibírají na vědomostech, taky pícha vykoná své. Ale jestli jste si všimla, když potom už je znova nezvolí, tak zase rychle splasknu. Praha bude mít vykřičenou čtvrť, ve které najde svou práci 15 000 prostitutek. Zatím není jasné, kde bude. Kam byste ji situoval vy? Počkejte, a to je nějaká blbost, najde práci. Ty už svou práci mají, ne? Jenom ty pracoviště mají roztroušený. Ty pracují všude, kde se dá, ty se s tím nepářou. Některý v parku, tam jde o to, je soustředit teďka do jedné oblasti. No a kde byste tu oblast, tu lokalitu našel? No, já jsem z Hans Palky, z David. Aha, vy tam toho máte nejvíc, ne? No. Ale právě bychom to potřebovali, kdyby se to situovalo někam do Bubenče, to je takhle dolů, aby jsme to měli z kopce. No a zpátky pak už jde člověk stejně po čtyrech, že? Podle údajů Českého statistického úřadu se sice snížily počty krav, ale ty zbývající začaly více dojít. Nevíte proč? No ze strachu, no, prostě. Přidali, aby na ně taky nedošlo, paní Bubilkovo. I krávy pochopili, že jim jde o život? Přesně tak. Akorát volové to ještě nepochopili. No těch je stále dost, že? Tam by snížení počtu nějak nevadilo. Tam by neškodilo. No, jo. Podle generálního ředitele České banky Ivana Fischery nejsou problémy malých bank výrazem jejich špatného hospodaření, ale více špatným hospodařením jejich klientů. Neměl by každý, kdo vstoupí do banky, podepsat, že své peníze nikdy nevybere, aby se vyhnul nebezpečí, že s ní bude špatně hospodařit? No, no to by bylo správný. A navíc by měl podepsat závazek, že tam svý úspory bude nosit pravidelně. Víte? Vedení bank bývá náročný, to teď vidíme na panu Čatkovi z Bohemie. Že? Ty to něco stojí, to je fakt. To víte, přísun. Každé pondělí od 13. do 16. hodiny se může jít každý zájemce podívat na příjmy našich poslanců a členů vlády. Využijete tuto podívanou? Nevyužiju, protože jednak jsem slyšel, že jsou to zprávy starý, že z roku 92 snad poslední. A potom, že se nesmí taky vynášet. To nějak nemůžete rozmnožovat, opisovat si. Tejte, mě už neslouží paměť, to je blbý. A potom tak já jako bývalý nástěnkář, víte, tak já všechno jsem byl zvyklý uveřejňovat u nás v domě. Takže co nedáte na nástěnku, ne, to pro vás neexistuje. Ne, to mě nezajímá. Co není na nástěnce, tomu nevěřím. V pražském supermarketu chytili doktora práv, který ukradl láhev drahého alkoholu. Tvrdil, že to udělal proto, aby se vžil do psychiky svých klientů. Věřil byste mu? No, to bych mu věřil samozřejmě. To bych mu věřil asi taková, kdyby ukradl vložky z křidelky, aby měl pocit jistoty, ochrany a bezpečnosti. Aby žádný den pro něj nebyl ztracený. V okolí Břeclavi řádí neobvyklé množství komárů. Nepomáhá proti ním vůbec nic. Co byste poradil lidem na Břeclavsku? No, vidíte, to je z toho, že se otevřely hranice, zrušili vízové povinnosti, teď si komáři lítají po Evropě, jak chtějí. Co zbývá Břeclavákům? Odstěhovat se do Litvínova, tam každý komár padne, jen co nastartuje. V pátek ráno vnikli do bytu Karla Gotta dva muži a chtěli odcizit i jeden z jeho obrazů. Signalizační zařízení ale zpěváka probudilo a ten vystřelil do vzduchu, čím zloděje vypudil. Je z pohledu Karla Gotta větší úspěch to, že vystřelil, nebo to, že zloději chtěli ukrást jeho vlastní obraz? Nevystřelil ze strachu jen tak nějak? To je z čeho vystřelil? No to tam není napsané. Do vzduchu. No jak může střílet do mě z pistole do vzduchu? Jedě vidíte, do stropu, fakt? Ne? No. To je nějaký divný, ale to nebudem zkoumat, o to jsou kriminalisté, ale to, že ale ukradli... Asi to zabralo, protože ten obraz ztratili u Prahu. Aha, neunesli, možná to bylo velké dílo, ale tím, že ukradli obraz Karla Gotta, tak to je dokladem toho, že lidi dneska kradou všechno. V novém akčním programu KSČM se praví, odmítáme obnovu kapitalismu, naším cílem je socialismus. Pane Šimku, nemáte pocit, že i humor by měl mít své únosné hranice? To je takzvaná slepá víra tohle, víte. Ale stejně se mi líbí na KSČM, že trvá na svým, víte, že stojí na svých pozicích, že neuhnou, že prostě dějnej vývoj vůbec nepoučí.
Jezdecký kůň se v obci Olešnice na Semilsku střetl s vozidlem Škoda Favorit. Majitel vedl zvíře po pravé straně silnice a v okamžiku, kdy je auto míjelo, kůň vymrštil kopito a zasáhl bok vozidla. Na Škodě Favorit vznikla škoda za 12 000 korun, lidé i kůň zůstali nezraněni. Co podle vás koně tak rozuřilo? A proč myslíte, že ho musel něco rozuřit? No, tak máchl kopitem, ne? No, tak zaklepal na dveře a zdravil své druhy pod kapotou. Ale zajímavý je, to je ještě dobrý případ. Jsou případy, že majitel vede Favorita, víte? Ne, že bych proti tomu vozu něco měl, já sám v něm jezdím, víte, tak ho nechci pomlouvat. A nedávno, já jsem vyčetl v novinách, jestli vy jste si toho všimla, psali o prodeji škodovek v Anglii, že se to nějak zlepšilo a že Angličani si o škodovkách vykládají vtipy, jako my jsme si třeba tady vykládají o Trabantech, tak říkali třeba... Že Trabant to je strojek do... To je mašinka pro stěrače, ano? No, to říkali pro Mercedes, že jo, to je mašinka. Aha. Ale o škodovce v Anglii říkají, proč má škodovka a vyhřívaný zadní sklo, víte proč? Ne, to nevím. Aby v zimě, když jí majitel tlačí, tak ho nezáblí ruce. To je docela dobrý pol, že? Angličani měli vždycky smysl pro humor. Před 50 lety vznikly národní výbory, jak jste oslavil toto výročí? No nadšenej jsem byl, to víte, že jo, proč bych to oslavoval, protože já mám vztek, že jsem starší než národní výbory. Oni mě taky negratulovali, když mě bylo 50, tak co já bych gratuloval národním výboru? A víte, co to je za oslavu? Oslavujte s národním výborem, jděte se opít s národním výborem. To nemá cenu. No, ale s těmi zaměstnanci. Zaměstnanci, no tam jsem se snažil jako jít na obecní úřady a popsat těm, co byli dřív národní výbor, a to by vám utrali ruce. To nemůžete stačit. Hmm. Tam jsou furt stejný ksichty, víte. Pražský fotograf si prý musel v Bangkoku zvykat na vedro a zácpy. Myslíte si, že kvůli... Zácpu nebo zácpy? Zácpy. Aha, tak nebyla chyba v dietě. Ne. Ne. Myslíte si, že kvůli zácpy a vedru musel jezdit až do Bangkoku? No teď rozhodně ne, to mohl zůstat v Praze. To si mohl stoupnout na magistrálu, že jo? Tam cvičit. To je opravdu chytrý. Zřejmě to je pro řidiče Sokolik, aby cvičili zákryt, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Místopředseda branného a bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny Tomáš Fejfar z ODS odhalil, že v naší armádě slouží i lidé, kteří nemají čisté lustrační osvědčení. Myslíte, že objevil Ameriku? No určitě, ten by měl dostat přezdívku Kolumbus. To by si měl dát i na vizitky. To opravdu nikoho do té doby nenapadlo. To je dobrý odhalení. Gratuluju. Pětiletý trest vězení hrozí 77-leté babičce z amerického Eastonu. Před soudem se bude zpovídat z toho, že nabízela svým třem malým vnoučatům čokolády ve tvaru mužského přirození. Paní Elizabeth Torminová byla obviněna z mravního ohrožování mladistvých a hrozí trest, pokud soud prokáže, že si byla vědoma, jakou podobu její čokolády mají. Myslíte, pane Šimku, že si toho byla vědoma? To asi, kolik jí bylo let? 77. Ale tam už pracuje skleróza, to už jenom něco vzdáleně připomínalo. Ještě kdyby to byla Ljuba Hermanová, tak tomu věřím, že jo. Premiér Václav Klaus urgoval telefonicky u ruského ministerského předsedy Viktora Černomyrdina ruský dluh. Co myslíte, pane Šimku, v jakém jazyku diskutovali a v jakém přitom v duchu nadávali? No nadávali každý v rodném a diskutovali ve světovém jazyku. Vyučila se ruskomu jazyku? No, troška. Jak havariu němnožko? Vy no, to, že? Němnožko i já. My učili. Němnožko i já. I premiér učil se. Učil se. Ale spíš by mě zajímalo, jestli jsme něco z toho dluhu po tom rozhovoru dostali zpátky. Já si spíš myslím, že ten dluh na rozvoj poplatek za telefonní rozhovor. Já si myslím, paní Mubilko, jak vás tak poslouchám, vy buď budete mít velký obdivovatele nebo velký nepřátel, ale nebudete mít takový lidi, kteří říkají, nám je to jedno. Ne, to nemám, to je fakt. To, já jsem si... Ano, já mám takovou jednu skupinu lidí aj v rádiu, která mi soustavně píše. A píše asi tak, já jsem si donesla jeden dopis. Ten je krásný. Ty stará ochechule. Jste jistá, že je to vám, paní Mubilko? Bylo to mě. Tady mi tyká a potom mi už vyká. Když jsem vás viděl v televizi, stahoval jsem obraz. Nyní vás pouze slyším, ale řeknu vám, sedete mě úplně stejně. Ale už dlouho nebudete.
Před měsícem jsem napsal Mečiarovi, aby vám ve jménu zachování českého národa odpustil a vzal vás zpět na Slovensko. Do doby než si pro vás přijdou, tak vám budeme denně telefonovat do té vaší relace s příhodným názvem Open Line a budeme vám nadávat, jak jste neobjektivní, až vás vyštveme. Pěkná je adresa inženýr Staněk, vedoucí pohřební služby. Ten se na vás chystá. Skutečně mi denně volají. Dneska právě mi volala jedna. To je taková skupina, to už znám podle hlasu. Prostě ozve se a víte, a já už jsem na to připravená, vždycky si už nachystám otázku, kterou potom to telefonát dám, aby mě to nevyvedlo z rovnováhy, ale už mě to nevyvádí z rovnováhy. A teďka ta paní spustila na mě. A vy jste tak neobjektivní, vy neumíte klást otázky, vy se ptáte, vy nám tady rozeštváváte, vy jste neobjektivní, já vás poslouchám denně. A tak jsem se jí zeptala, prosím vás, když jsem tak neobjektivní, proč mě denně posloucháte? A ona mi na to říká, abych se usvědčila, že jste stále denně neobjektivní. A praštila, já nevím proč, abych si s ní přesně pobavila. No. No, ale v podstatě máte děsný úspěch, paní Bubílková, protože když vám lidi volají, i když třeba s váma nesouhlasí nebo vám nadávají, tak je vidět, že vás poslouchají a že něco opravdu děláte pořádně, že se o to zajímají. No náš ředitel vždycky říká, každý takový telefonát procento navíc. Já jsem navrhla, že teda, jestli chceme, takže bych mohla každý týden si tam sednout a byla by to hodinka nadávání Zuzany Bubílkové a že bychom to potom mohli vydávat na kazetách. Se střihy z toho. Se střihy, no, tak možná ani ne se střihy. Škoda, že by nešlo skrytou kamerou ještě zabírat ty, co vám nadávají. To bych rád viděl, co to je za typy. No, uvidíme. Ale já jsem si na vás taky něco připravila. No, prosím. Politické dění, ano? Jo, no tak to je politické dobrý, grémium českého parlamentu rozhodlo, že každý poslanec, který bude vědět o nějakém významném mrtvém, nahlásí ho a grémium rozhodne, zda kandidát je nebo není vhodný k tomu, aby si ho poslanci uctili minutou ticha. Chtěl byste se dostat mezi významné mrtvé? Tak radši zůstanu bezvýznamný živý, pane. To mi věřte, ale je to zase jedno z, opravdu z velkých rozhodnutí parlamentu. Neodvážím se kritizovat, samozřejmě všechny pozdravuji a souhlasím. V pražských parcích se začaly objevovat záchody pro psy. Jsou to takové dřevěné ohrádky, vevnitř písek a uprostřed dřevěný kůl, asi na čurání. Na něm plechová cedulka se psí hlavou. Myslíte si, že majitelé přesvědčí své psy, aby svou psí potřebu podrželi tak dlouho, až dorazí k místu, které pro ně vybrali starostliví pražští úředníci? Jestli budou mít tak cvičenýho psa jako já, tak určitě ne. Já mám psa, když řeknu k noze, tak on přiběhne a kousne mě do ní. Ale je to v každém případě dobrý, že se to zavedlo, protože kdyby člověk náhodou, kde některé ty záchodky pro lidi máte zavřený, že? Podle toho známýho vtipu, ten jsem miloval od pana Švanderlíka, jak muž běží k záchodkům, tam sedí ta baba, se to obsluhuje a říká, dnes je zavřeno, úlevu můžete najít jedině ve zpěvu. Takže pak by se to dalo použít a nerad bych, abych viděl, že by to dopadlo tak, že by u toho kůlu třeba čural pán a říkal, koukej, voříšku, dneska ti to naposled ukazuju, jak se to dělá. A snad se to zavede. Expressu mě zaujala otázka jednoho zoufalého televizního diváka. Nikdy nevím, jestli se mám dívat na Penthouse nebo na Playboy Late Night, které se vysílají souběžně na dvou programech dvou televizí. Existuje nějaké řešení? V Expressu mu poradili, aby si koupil ještě jednu televizi. No. Co jste mu poradil vy? Buď a nebo rychle přepínat a fajšmek si ty si dávají ještě sluchátka na uši a telefonují ty horký linky. A pak úplně zblbnou tohle, protože sexuální revoluce, že ve světě už je dávno pryč, ale my, jak jedem do té Evropy, v tomhle jsme světoví, my už jsme z toho úplně cáklí, my jsme se narvali ještě do toho posledního vagonu, který už stojí na odpojený kolej, že jo, slepý. Vy v tom jedete taky? No, výborně, člověk by se stal frigidní, když to vidí, jak se blbne s tou erotikou u nás. Opravdu největší problém u nás, jak dosáhnout orgazmu. Jiný my problém v národě nemáme.
A hlavně, že bídáci na tom vydělávají prachy všichni možný. Ty bych zdanil, víte, ty bych zdanil tyhle ty lidi, no. Tak nic, dál, to jsem se trošku rozčílil. A tak spravedlivě. No, já jsem takový pedagog, no. To je ve mně. Učitelé budou stávkovat. Jo? No, já nepřijdu. Ne? Já už jsem bývalej. Nizozemská královna Beatrix se vyslovila, že se jí zdá, že český národ je pracovitější a aktivnější než občané dalších postkomunistických států. Kam ji asi pan prezident Havel zavedl, že dospěla k takovému názoru? Nevím, nevím. No, jestli šli do nějaký hospůdky, tak tam mohla vidět, jak tam všichni rychle zvedají půl litry. Tak se jí zdáli pracovitý. No, jestli opravdu viděla někdy takhle lidi u nás poctivě pracovat, tak to je skvělý. To je bezvadný, to je pro nás lichotivý, že jestli to bude rozhlašovat královna jinde v Evropě, tak musíme přidat všichni, abychom si to zasloužili. V Lidových novinách jsem si přečetla informaci, že tenista Karel Nováček půjde od zubaře rovnou na kurt. Vy jako známý tenista, jak odhadujete, že se tento fakt odrazí na jeho výkonu? Jde o to, jestli ten protivník bude podobnej tomu zubaři. Kdyby byl, tak Nováček vyhraje 6-0, 6-1. A tak, jestli mu ten zubař tam nezapomene vrták, že? To by pak musel s otevřenou pusou hrát, to by mohl spolknout míček, to bych mu nepřál. Mohl byste mi vysvětlit můj horoskop na dnešní den, ve kterém stojí? Nevyhrožujte rodině odchodem do ústavu, stejně víte, že jsou všechny přeplněné. Z telegrafu, nevím, jak to mysleli, jak no si to mám... Pěkný. Jak si to no mám ale nedělejte si z toho hlavu. Včera tady byl, vy jste s tím přišla o trošku dřív, včera tady byl primář psychiatrické léčebny v Bohnicích, pan doktor Cimický, tak já bych se byl přimluvil, měl jste místo tady. Já si tam taky rezervuju místo, mě člověk dneska nikdy neví, mohli jsme mít klece vedle sebe a bylo by to ještě. A teda mít klec vedle vás, tak to teda opravdu. To vy jste nechtěla. Ne. Vy máte ráda vyhlídku. Ne. To je strašně ukecané. A v kleci ne, to si hledí, to si vždycky hledí misky. Vy tak rád přidáte klece. Já ještě v kleci nebyla, já nevím. Musíte zkusit, člověk má zkusit všechno, paní Bubilko. No, podle údajů se málo rozmnožujeme. V koho vkládáte, pane Šimku, své naděje, že by mohl tento nepříznivý stav zvrátit, abychom nemuseli odcházet později do důchodu? Karla Gotta. Budete číst pozorně noviny, ten co chvíli v novinách ohlásí další dítě. Ty přiznal dvě. No, vidíte. A no. Teď jsem čet nedávno v Expressu, myslím, to bylo tam v Němečka, ne, jestli jste to někdo čet, prohlásil přeci, že ho strašně baví grupní sex. Četli jste to? No, vidíte, a jeho manažer to upřesnil, že Karel Gott má rád lásku v posteli s více ženami. Takže on třeba, jako některý ty sovětský soudružky najeli na 3 stavy a tak, tak on možná najel na tovární výrobu dětí. Aby nás mohlo zachránit. Tak možná má kolem postele zrcadla a vidí vícenásobně jednu osobu, ne? Šetří za ty linky, nechce utrácet. Za hlavou linku doma. Já si vždycky takhle, když je květen, vzpomínám na jeden vtip, který jsem kdysi dávno viděl v Mladém světě a teď ho začínám chápat. To vám trvalo dost dlouho. Počkejte, nevíte ještě, jaký to je park? Lavičky, dvojice milenecký a na jedné lavice sedí sám takový chlap, podobný jako já, říká, je to smutný. Každý na světě někoho má, jenom já jsem ženatej. Po viceprezidentovi banky Bohemia Jiřím Čatkovi pátrá Interpol. Jak se podle vás mohl dostat za hranice, když naši policisté hlídali jeho všechny domy dnem i nocí tak, že by kolem nich ani míř neprošla? Oni právě hlídali všechny domy, který má v Čechách, víte, a nehlídali ty, který má v zahraničí. V Dolní Lutyni na Karvinsku ukradl zloděj 23 přepravek s kanadskými žížalami. Myslíte si, že se jedná o rybáře nebo o soukromého zemědělce? Možná to byl taky gurmán. Jo, vy taky? No ne, já ne, já to neukradl taky. Jo. Já když žížalu, tak jen pro chuť za 5 korun. To jsme dělali jako kluci, víc. A ve velkém hned přepravku, to by mi nikdo nezaplatil. Česká unie otců vyzývá všechny muže, aby dali přednost zájmu o své manželky a děti před ostatními zájmy.
Jak když tak udělají, kdo bude vydělávat? Nikdo, to je zajímavé, ale budou třít nouzi s láskou, víte. Paní Bubílková, vy vždycky, nebo téměř vždycky jste tak hodná, že shrnete nějaké události týdne do jakési statě. Pracovala jste na něčem i tentokrát? No. Jaké téma jste si zvolila? Vlastní bezpečnost. Přiznám se, bez bolesti jsem náchylna přijímat dobré rady. Cože? Já říkám dobré rady. To opravdu jste psala vy? No. Já jsem myslel, že jste pravdomluvná. Pane Šimku, zejména, když jsou vyčerpávající a jdou k věci, takže z toho jste vyloučen. V tomto směru za nepřekonatelný považuji souhrn rad v zemědělských novinách, ve kterých pracovník policejní akademie radí ženám, jak se preventivně bránit proti znásilnění. Nejdůležitější, milé dámy, je nepropadnout panice, zachovat klid a reálně uvažovat. No, co bychom také jiného dělali, než zachovali si čistou hlavu. Když vás někdo hodlá znásilnit, sám autor této rady přiznává, že zachovat si čistou hlavu se podaří málo kdy. Ale kdybyste to přece jen dokázali, je nezbytné udržet si násilníka dále od těla. Lze to dosáhnout například tím, že na něho hodíte svou kabelku nebo tašku. Když si představím svůj kufr, který denně vláčím, ochránil by mě, má to pouze jediný háček, trefit se. Nemohu totiž počítat s tím, že by násilník poslechl, kdyby ho vyzvala, aby na chvíli sklidnil hormon a v klidu postál. Abych nepraštila vedle, nepřišla tak zbytečně o kabelku a ještě byla znásilněna. Vyvrcholením vážně míněných rad je upozornění, aby napadené dámy svou obranu nepřehnaly. V okamžiku napadení vám sice může připadat váš život cennější než život protivníka. Soud ale může mít jiný názor. Na české policii mě ujistili, že policejní akademie skutečně existuje a že bych se divila, jak lidé a ženy zejména podceňují svou bezpečnost. Po přečtení dalších informací z oblasti bezpečnosti jsem o serióznosti tohoto článku přestala uvažovat a zjistila jsem, že i nejprimitivnější rada najde svého adresáta, a nejen mezi ženami. Pražskou počítačovou firmu Elsaf už po deváté vyloupili. Přitom firma má mříže, pancéřové dveře i signalizaci, která ústí na pultě centralizované ochrany jedné bezpečnostní služby. Jak tato nějak levná centralizovaná ochrana může fungovat, názorně ukazuje poslední případ vloupání. Po signalizaci, že se v objektu něco děje, poslal dispečer agentury na místo výjezdovou jednotku. Ta tam sice byla přibližně za 5 minut, ale místo zásahu zazvonila u hlavních dveří. Když nikdo neotevřel, vrátila se na základnu. Posléze majitel konstatoval, že ho opět vyloupili. Majiteli bych ale doporučila, aby nestrácel naději. Podle policejního prezidenta Stanislava Novotného se kriminalita v Praze nezvyšuje. Přes polovinu trestných činů totiž páchají recidivisti, kteří spíše nebo později udělají chybu, takže se opět dostávají za mříže. Všechno chce tedy čas i řešení kriminality. Možná, že i pracovníci bezpečnostní agentury se poučí a při 20. vloupání už slušně nezazvoní, ale rovnou v tichosti zkontrolují objekt. Když naberou odvahu a budou mít štěstí, dosáhnou brzy podobný úspěch jako farmáři z Agrovysočiny, kterým se po 8 měsících podařilo polapit zdivočelou plemenou krávu a zařadit ji opět do stáda. A teď mi, promiňte, musím jít, zapsala jsem se totiž do kurzu sebeobrany. Doufám jen, že ho neorganizují společnými silami policejní akademie a zmíněná bezpečnostní agentura. Obávám se, že v tom případě by mi při přepadení zůstalo jedno jediné, praštit se vlastní taškou přes hlavu a čekat, jestli to útočníka odradí. Hezky, krásně jste to sepsala. Zaujalo mě z toho ty farmáři z Vysočiny, jak odchytili tu krávu. Takže ty by mohli se sloučit s jednotkou rychlo nasazení a chytat po Praze ty voly. Moc by nám tady pomohli. Já vám děkuju za návštěvu, paní Bubílková. Díky. Paní Zuzana Bubílková.
Jo? Blíží se konec mzdové regulace, jak to oslavíte? No, já myslím, že nejlepší oslava byla, že bych všem v divadle snížil plat a sobě přidal, ne? Teď, když je možnost. Jste rád, že anglický ministr zahraničí Douglas Hurd a náš ministr Josef Želenec vyjádřili názorovou jednotu v otázkách evropské bezpečnosti a procesu jejího sjednocování? No strašně, ani nevíte, jak se mi ulevilo, paní Bubilko. Co nocí jsem kvůli tomu probděl, propocený pyžamo, prostěradlo, potrhaný, jak jsem kopal nohama. Já jsem tak myslel, že se v těch názorech nesjednotěj. Vyšlo to. No zaplať pámu, tímto je oba pozdravuju. Konečně i naši neslyšící spoluobčané vyvolali skandál. Upozornili, že v reklamě na kávu Jakobs respondenti, kteří chválí tuto kávu, současně tvrdí, že je lepší než Čibo. Slyšící ale Čibo neslyší, protože v té době inkriminované slovo překrývá zvukové pípnutí. Píp! Neslyšící ale Čibo přečetli z úst respondentů. Reklamu musela firma Jakob stáhnout. Myslíte si, že to byla provokace Jakobsu nebo dobrý společný reklamní trik obou firem? Zase jste vyhmátla výbornou věc. Ty reklamy jsou skvělý. K té kávě můžu říct, že to mě neovlivní. Já jsem se narodil za války, já piju Meltu. No. Meltu, ano. A do toho si drobíte chleba, ne? Ne, buchtu. Buchta s Meltou, proto porážím Dejdara, víte, to je výborná strava. Ale k těm reklamám, třeba ty, vente si ty prášky třeba prací. Mně nikdy nenapadlo si dělat na košili uzel. Teď si ho dělám na rukávu, abych to vyzkoušel. Jo? Úplně jsem zblbnul. No. Rubl prožívá těžké dny a stále klesá, nevíte proč? To netuším, opravdu, jak, to je v Rusku měna, ne? Jak by tam mohla měna prožívat? Taky se divím, jestli to není chyba nějaká. Ne, to bude zřejmě chyba, i kdyby nebyla, tak mě to zase je celkem jedno. Já jsem měl jediný rubl, ten jsem dostal od Lenina za to, že jsem ho poponesl, když Lenin stoupal na rysy, a ten jsem brzy vyměnil za dolar, takže nemám tu měnu doma. Ne, slyšel jsem to nějak, jsem jel jednou metrem, dal jsem dohromady 6 korun a tam si nějak povídat, že jestli pan ministr Bauriš odstoupí, bude odvolaný, takže vy máte zaujmout jeho místo. To se je na tom ne, protože si říkám, neníš prochu, aby nebylo trochu. No, pane Šimku, když to vezmu, tak kvalifikaci máme stejnou, já jsem také nevoják. Navíc začínám na B. Jo, takže oni ty ministry berou podle abecedy. Ale no. Chtěla na oplátku zase zeptat takovou věc, že kdybyste měl vy uspořádat nějakou hostinu pro ministra, který ještě v plné síle, než ji uspořádáte, už by ho odvolali, jak byste tu hostinu přizpůsobil tomuto novému stavu? No tak to víte, už by to nebylo ono, že jo, tak ale dala by se udělat taková. Myslíte, u ministra, který končí, takový odstupující? No takový, no, odstupující tak bych tam vzal. Mejdan. No prošlý potraviny, zvadlý kytky, stažený ovoce. No, tak o to by asi nebyla nouze, no. To by mohli jako přisouvat z československých hranic. No právě z celní unie, myslím. Ale podívejte se, já si myslím, že kdyby se opravdu takhle likvidovali prošlý potraviny u těch odstupujících u nás politiků, takže by nebyl by problém. Nebyl by problém, žádný by u nás za chvíli nebyli. 37-letý muž ořezával na Benešovsku větve stromu. Pozapomněl ale na takovou maličkost, že jeho strom stojí u elektrického vedení. Takže jedna padající větev přetrhla elektrické vedení, došlo ke zkratu a k výboji do vodovodního řádu, který usmrtil 6 krav soukromého zemědělce. Dotyčná větev vyjde jeho rodinu na 90 tisíc korun, které musí zaplatit soukromníkovi. Chudinky krávy. No, zabil je vůl. 3/4 mladých lidí věří v mimozemskou civilizaci. Vyplývá to z výzkumu, který provedl Institut dětí a mládeže Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy ve spolupráci s agenturou ANASIA. K čemu se podle vás, pane Šimku, využije výsledek tohoto převratného výzkumu? No k ničemu, že to je nesmyslný výzkum, ale je z toho vidět, že se myslí na mládež. Začali z blbýho konce, ale myslej na ní. To je důležité. Pane Šimku, nezdá se vám divné, že stále se rojí výsledky nějakých výzkumů veřejného mínění a nás dvou se ještě nikdo na nic nezeptal?
No tak vás se bojej, vy jste jedovatá. A ke mně nejdou, já jsem blbej. Aspoň vy to tady celou dobu naznačujete. Já! Příští školní rok má být podle nového ministra školství Ivana Pilipa rokem růstu. Co podle vás poroste a komu? Nevím, co ministru Pilipovi, ale děti porostou všechny. To je takticky, to vidět, že pan Pilip je politik, já mu fandím, protože to je krásná prognóza, ta musí být. Všechny děti přeci rostou, tak to bude období růstu. Těžko roste křída, že jo? Myslíte si, že zde přítomný šéfredaktor Blesku, pan Holoubek, si dal do své pracovní náplně osobní dohlížení na správný výběr dívky Blesku? No určitě má jako básník velmi kladný poměr k ženám, bych řekl. To určitě, žena je pro básníka inspirace, proto jsem se vždycky snažil být básníkem také. A někdy si tak črtám, abych zdůvodnil, ale myslím si, jak pozoruji ty dívky Blesku, že to nemůže všechno snad vybírat pan šéfredaktor. To nejde, protože... To už není vkus básníka? Já jsem mu nechtěl kazit narozeniny, víte, ale jednu jsem si tady vystřihl. Je, ta je pane šéfredaktore, to jste snad vyfotili nějakou chovanku z ústavu na útěku, protože já bych dal kolovat, prosím. Podívejte se, vidíte, jak to... To je šílený přeci. To je dívka Blesku, já nevím, to bylo snad na apríla, to není možný. Že si takhle vypadá krása ženy, tak to ne, to bych hodně mužů skončil se životem. Podívejte se, dámy, podívejte se na tu oduševnělou tvář, zejme. Víš, tu holku jste v nejhorší mohli odhalit, ale měla si vzít kuklu. Ale takhle ji nechá v celku, to je šílený o něco. Minulý týden bych ho značila za velice srozumitelný. Z makroekonomického pohledu bych ho charakterizovala slovy premiéra Klause, kterými v Lidových novinách oslovil zejména širokou laickou veřejnost a přesvědčil o stabilitě naší měny. V západních zemích, kde z různých důvodů, zejména oligopolní strukturou trhu, nadměrným státním intervencionalismem, falešnou státní politikou, existuje velká rigidita, tedy neflexibilita domácích cen. Funguje flexibilita domácího měnového kurzu jako jistý nástupný mechanismus snižující rigiditu domácích cenových struktur. Konec citátu. Z této srozumitelnosti si vzali příklady mnozí ostatní a mluvili a konali stejně průzračně, takže mě vůbec nepřekvapilo, když jsem se dozvěděla, že sice máme na 1500 občanů jednoho stomatologa, čímž mírně převyšujeme evropský standard, ale tento mírný nadprůměr se anuluje tím, že 60% zubařů tvoří ženy a jedna žena zubařka se podle Světové zdravotnické organizace rovná, co do kvantity výkonu, 7/10 zubaře muže. Nevím, kterými 3/10 zaostává. Možná, že když ji nějaký muž v zubařském křesle od strachu omdlí, budí ho méně důrazně než zubař muž, čímž časově zaostává. Z tohoto pohledu pokládám za úplně normální vyhlášení tiskového mluvčího prezidenta Václava Havla, který agentuře Reuters oznámil, že pan prezident se bude vyhýbat rozhovorům s tiskovými agenturami, protože jeho kancelář nemůže ověřovat konečné znění, které agentury vydají. Reuters v této souvislosti připomněl, že Václav Havel za komunistického režimu pracoval ve výkonném výboru PEN klubu, tedy organizaci spisovatelů, která vedla kampaň za svobodné publikování bez zásahů vlády. Reuters tedy šlápl pořádně vedle, protože proti zásahům Hradu pan prezident nikdy neprotestoval. Do rozmezí přípustné tolerance změn názorů se hladce vejde i konání Vladimíra Mečiara, který po posledních parlamentních volbách slíbil své dceři, že když ho ještě jednou odvolají, tak se už do politiky nevrátí. Nyní nic nenasvědčuje tomu, že by tak hodlal udělat. Konec konců má pravdu, když vychází ze svého pohledu, jako jsem mohl vědět, že má vtedy naozaj odvolají. Navíc podle zpěváka Janka Ledeckého sliby se mají plnit o Vánocích a nyní byly Velikonoce. To vysvětluje i rozhodnutí odborového předáka Richarda Falbra, který náhle přijal kandidátku na předsedu Českomoravské komory odborových svazů, i když ji původně velkoryse odmítal. Proč asi? Možná, že to vysvětluje událost na sjezdu, když po kandidátech žádali delegáti lustrační osvědčení, Richard Falber chlapsky oznámil, že v mládí pracoval na ministerstvu vnitra jako učitel jazyků, takže podle něj není vyloučeno, že na mém lustračním osvědčení bude kategorie A.
Jak nabyl podezření, že by to mohla být ze všech kategorií právě kategorie A, tedy agent, nevysvětlil. I tak získal ve volbách největší důvěru delegátu. Můžeme tedy konstatovat, že máme minimálně jazykově zdatného odborového představitele. Když tomu připočítáme skutečnost, že soudem potvrzení majitele Lidového domu, Česká strana sociálně demokratická, hodlá v tomto dělnickém areálu vybudovat soukromou banku, moderní hotel a obchodní centrum, zůstává pouze konstatovat, že to byl týden, který můžeme završit aforismem. Každý člověk má na prvním místě myslet na své zdraví. Oběsit se může vždycky až pak. Kojenecký ústav v Praze v Krči se ve čtvrtek výrazně technicky dovybavoval. Od jedné německé firmy dostali nový vysavač. Pane Šimku, nemáte něco podobně převratného ze života vašeho divadla, co bychom mohli vykřičet do veřejnosti jako úspěch tržního hospodářství? Rád bych se pochlubil, nemáme. Žádný dárce se nepřihlásil, nikdo nám nic ani zadarmo nový nedá. Lux. Ne. Jo, byl tady jednou pan ministr Lux, ten tady byl, pravda, zadarmo vystupoval, nic za to nebral. Děkujeme mu ještě tímto směrem, tímto využívá možnosti, opravdu to od něj bylo velmi hezké od pana ministra, ale jinak my šetříme, kde se dá naše divadlo. Teď zrovna se snažíme, aby se usídlili nad naším chodem Jiřičky nebo Vlaštovky, abychom ušetřili za mucholapky. Víte. Každou chvíli někdo dostane čestný doktorát. Co to je čestný doktorát a jaký má pro dotyčného význam? To je výraz takové uznání, když dostane významná osobnost, studovaná, čestný doktorát, nic proti tomu. Náš pan prezident, myslím, nedávno dostal v Indii čestný doktorát, tak to se jistě hodí, to je fajn. Ale jinak čestný doktorát já bych přirovnal jako k sexu po telefonu, víte. Máte ho, ale možná při praktické zkoušce byste neobstála. No teda ne vy, myslím, jo. Ofidelně, vy určitě ano. Pane Šimko, já jsem si všimla, že vy jste strašně vlivný člověk a máte obrovský vliv na redakci Rudého práva. A fakt, já před půl rokem jste tady peskoval pana Pavla Dostála, ano. Nezávislého komentátora Rudého práva, a stále jste mu sugeroval myšlenku, proč aspoň to není růžové právo, když už... On tvrdil, se urazil, pan Dostál, on odešel předčasně. Odešel, ano. Nerozloučil se s náma, to mě na něj moc mrzí. On se urazil i na mě, protože on tady přišel a přinesl si takovou velkou aktovku. A já jsem se zeptala tady na scéně, že jestli tam nese tajné materiály z bývalého federálního shromáždění. A on se urazil, já nevím proč. No jo, vy jste taková jedovatá k těm politikům. Ale pravda je, že my jsme tady a trošku... A teď, jako, já nevím, jestli jste si všiml, pravidelně kupujete Rudé právo, že? Hlejte, no. No, tak pravidelně si ho kupuju, nebo ale beru ve frekvenci 1. Byl jsem za váma, mám ho od vás, ale... No, ale podívejte, co se stalo s tím Rudým právem. Ono je oranžové, to a už to vlastně není rudé, to rudé je šedé. A tady je navzáno takový malinký rudý, jo, rudý právo. Jak kdyby už ani nebylo. My jsme totiž tady šili do pana Dostála, říkali jsme mu, že by měli změnit ten název, že co to je rudý právo, že právo je buď právo nebo neprávo, že rudé právo nesmí. On říkal, že to je jako checkmate, něco ano, jako značka kvality, jako Coca-Cola. Ano. A Jirka Krampol mu správně povídal, takže po válce se nemuselo zakládat pracně svaz mládeže, mohlo zůstat Hitlerjugend, že jo. No a on se urazil a odešel. Ale víte... Já je chápu, proč oni tam nechávají to rudé. Oni nechtějí ztratit ty starý komunisty a tohle ty čtenáře, protože všechno je kšeft, jsme v tržním hospodářství. Ale teď já být starý komunista... Jaký komunista, to jsou tak, podnikatele, tak ne? Se urazím, podnikatele teď bych se naštval. Politici, tak ale já ty čtenáři, to jsou těžko podnikatelé, to jako to. Teď bych se urazil být starý bolševik. Tohle, když mi udělají s tím rudým, teď to je jako kdyby tam opravdu holub nadělal. To se mně nelíbí. A to ještě neznáte holuba, holub to dělá větší. Dobře, nakrmený, holub. Já nevím, jaký byly holuby na Slovensku. My máme tady střední velikost. My je moc nekrmíme, víte. My jsme rádi, že máme sami co do úst. Tak já nevím, já bydlím. My bydlíme v Butovicích a tam ještě jsou holuby teda pořádně. A vždycky matka každé ráno vždycky tak leknu, vyletí na ten a vystřelí ze vzduchovky. Aha. A říká, zase tam byli, musím uklízet. Jo, zase tam byli. Zase budeme mít večer, říká vaše maminka. Tak takhle. Thank you.
Sociální demokrat František Ringo Čech v televizi Nova prohlásil na adresu Skinů, že tito holohlaví rváči jsou mu sympatičtí. Vadí mu sice trošku jejich rasismus, když se však odmyslí tato vada na kráse, smekejme prý před Skiny klobouk. Jejich hlavním kladem je smysl pro pořádek. Smekl byste, pane Šimku, svůj klobouk, kdyby vám jedna z dcer přivedla domů Skina a představila ho jako svého nastávajícího? Tak nevěřím, že by v naší rodině zrovna Skin udělal pořádek, víte? To si radši budu dál sám luxovat, ale domnívám se, že Skyni zatím si udělali pořádek na hlavách. Tam mají teda pořádek perfektní, ale nevím, jak to mají vevnitř. Nechci se jich dotýkat, jestli mají v hlavě pořádek. Pro mě jsou Skyni normální skupina, běžná skupina občanů. Já jim nechci lichotit, ale nechci je taky pomlouvat. Mají právo, jsou to většinou mladí lidé, když je Skin padesátník, tak už je to plešoun, že jo? Takže já třeba, kdyby byl prudší vítr, už je ze mě taky Skin, že jo? Ale těžko bych se k ním mohl názory počítat. Ale domnívám se, že mládí má právo na výstřelky a že skinské hnutí je takovým výstřelkem. A jestli nějak nedostal Ringo, nechci mu sát do svědomí. Já ho mám rád, je docela dobrý humorista. A nakonec jsme spolu začínali ještě, když jsme hráli s Jirkou Grossmanem, byl kapelníkem naší kapely, ale jestli nemá za úkol nalákat Skiny do sociální demokracie. Jestli no. Ringo se nestal jakousi žížalou na háčku a neláká je tam, protože když pan Zeman nedávno už lákali bývalé komunisty, kteří mají čisté ruce, těch bude hrozně, těch bude možná víc než Skinů, no to uvidím. Takže jestli si nějak nerozdělí úkoly a nechtějí tam soustředit všechno v té sociální demokracii. Podle mluvčího prezidenta Václava Havla, Ladislava Špačka, setkání sedmi prezidentů v Litomyšli nebude žádná super show, jako byla návštěva prezidenta Billa Clintona v Praze. Asi je to pravda, protože podle starosty Litomyšle návštěva prezidentů pouze urychlila naplánované velké rekonstrukce města a paní důchodkyně Božena Filipová si povzdechla, že stačí upéct si pouze 300 koláčků podle svých starých receptur pro pány prezidenty. Jak byste přilehavě pojmenoval setkání sedmi prezidentů, když to není super show a la Clinton? No asi to bude takové, já nevím, prezidentské posvícení, když jsou tam koláče, nebo středoevropské posvícení. No, Litomyšli gratuluju, že je to u nich, to skutečně mají pravdu, že se tam asi vzhled města zlepší. Funguje to pořád. Třeba naše ulice v Dejvicích, ta byla v pořádku jedině jednou, když tu jeho závod míru. Jak vidím, ono je to stejný pořád. Ale že je to sedm prezidentů, no, o tom radši nemluvit, abych nepřivolával něco zlého, ale připomíná mi to sedm kulí v Sarajevu, víte? Takže místo koláčku bych tam dal radši pořádnou ostrahu. Podle brněnských hygieniků nejvíce klíšťat je v Čechách, u Vltavy a u jejich přítoků. Proč se klíšťata z celé republiky stěhují právě do této oblasti? Teď vy jste se sem taky přestěhovala, paní. No, teď vy jste taky takový klíštět, vy se dokážete zakousnout do těch politiků, no tak se divte klíšťatům, no. Ve Velké Británii se o 20% zvýšil prodej šumivých vín, z toho experti usuzují, že ekonomická recese v této zemi skončila. Myslíte si, pane Šimku, že podle tohoto ukazatele u nás vůbec probíhala nějaká recese a transformace? Určitě, my už máme dopito a teď se odrážíme od dna. Brněnští kriminalisté pátrají po muži, který okradl o pistoli úředníka ministerstva vnitra. Ten si koupil za 6000 korun revolver, chlubil se s ním cizímu muži a ten mu ho sebral a utekl. Co si myslíte o pracovnicích ministerstva vnitra? Já doufám, že tenhle pracovník ministerstva vnitra byl snad nějakou temnou výjimkou toho ministerstva. To jestli jsou tam takový všichni, tak už jsme jako první v Evropě odzbrojili. Vězeň Pavel K., který se loni v prosinci nevrátil z domova po přerušení výkonu trestu odnětí svobody, se dobrovolně vrátil do vězení. Když se ho ptali, kde se skrýval, protože od prosince intenzivně celostátně hledali, odpověděl, že doma, v místě svého trvalého bydliště. Tam ho ale nikdo nehledal. V
Berete to, pane Šimku, jako důkaz toho, že pod Svícnem bývá největší tma, anebo jako úplnou blbost policie? No ne, na obranu mimochodem, policie... Mimochodem, Pavel K. se vrátil, protože ho to doma už nebavilo. Na obranu policie musím říct, že on sundal ze zvonku svoji jmenovku, takže oni nevěděli, že je tam. Víte. Ale jestli už třeba poslanci neodhlasovali, teď se připravují nový zákony v té legislativě, že kdo není spokojený z kriminálních živlů ve vězení, že si to může odsedět doma, víte? Protože teď se jde tvrdě po těch bídných živlech. Opravdu jim dáváme za uši. Jestli to půjde takhle dál, tak bychom ty vězení vůbec mohli zrušit. No. Jako doma se chová v sekretariátu ministerstva vnitra Jiřího Rumla jeho německý ovčák Don. Myslíte si, že to mohl být Don, který ukradl odposlouchávací zařízení z pracovny ministra spravedlnosti Nováka a zmátl tak všechny vyšetřovatele? A to ne, to pes nebude, psi mají rozum, to bude nějaký člověk. A nebo to bude nějaký agent, který byl převlečený za vlčáka, tomu bych věřil. Ale tomu zvířeti bych důvěřoval. Feministka paní Karola Biedermanová na frekvenci 1 na mou otázku, co si myslí o prostitutkách, odpověděla. Na jednu stranu je to hrozné ponížení, na druhou stranu se tímto způsobem stěhují peníze z mužských kapes do ženských. Kdyby o ně nepřipravili pasáci a mohli s nimi volně disponovat, bylo by to možná moc zajímavé, kolik by se najednou objevilo nových schopných kapitánek průmyslu. To má zajímavé názory, paní Biedermanová. No tak já se domnívám, že jak si kdyby se měli stát kapitánkami průmyslu ženy, který si vydělávají tím, že dělají roznožky, tak to bych zrušil ekonomický školy, pak bych rovnou všechny dal jenom do cvičení, že jo. Před obecním úřadem v Dražkovicích na Pardubicku leželo 500 kilo měděného kabelu na montáž rozhlasového vedení tak dlouho, až ho někdo ukradl. Je zajímavé, že nikdo ani přesně neví, kdy se to stalo, někdy po 15. dubnu. Myslíte, že zloděj nás konečně naučí pořádku? No bude nás to ale hodně stát ještě, víte. Myslím si, že to bude stát nejvíc normální nás, normální občany, že to zaplatíme stejně všechno v daních. Ale to musí být stejně nějaký kraj dost pořádný, že to tam vydrželo tak dlouho, že to nezbalili hned první den. Tam gratuluju, to tam ta zločinnost ještě není na takovým postupu jako v Praze. Poslankyně Petra Busková ze sociální demokracie se vdala za člena ODA Josefa Kotrbu. Dovedete si, pane Šimku, představit, jak bude vypadat její domácí vnitrostranická konverzace, zejména v průběhu předvolební kampaně? Já bych jim doporučoval, aby si doma zakázali hovory o politice. Mohla by vzniknout politická kamasutra, víte. Zajímavější bude sledovat, až se jim narodí dítě, do jaké půjde strany. Na to už by Fortuna mohla nechávat uzavírat sázky. To by si občané měli začít typovat. Kubánský parlament jednomyslně schválil rezoluci, v níž vládě doporučil uskutečnit reformní opatření, která mají ozdravit finanční situaci země. Fidel Castro to považuje za ústupky, které jsou nezbytné k tomu, aby mohla Kuba pokračovat v záchraně revoluce a v obhajování zásad a cílů socialismu. Dovedete si představit takovou reformu? Já myslím, že by měli vymýšlet reformy, že by ozdravili myšlení Fidela Castra. Já bych se na jiný to vykašlal reformy. A nebo diverzi nějakou nasadit mu Pilousa do vousu. Nějak prostě ho už likvidovat. Většina mladých žen ve věku od 15 do 29 let věří horoskopům. Většina mužů ve stejném věku má z horoskopu jenom srandu. Čím vysvětlíte tento zásadní rozdíl? No tady je právě vidět převaha mužů. Že my muži těm horoskopům zásadně nevěříme. Když stačí si vzít všechny noviny, každý horoskop jiný. Čím se máte řídit? Já bych se i rád řídil. Já jsem ryba třeba, že jo? Já jsem myslela, že pana. Jo, no, to tak vypadá. Vypnutá kůžička se vám zdá, to se divím teda. Já jsem ryba a vemu noviny na poslední týden a v každých vám radí, že mám dělat něco jiného jako ryba. No to kdybych měl všechno dělat, jak se uštu. To nejde, no tak jsem se tím přestal řídit a jenom se tomu směju. Vy se řídíte horoskopy? Ne, já nemám čas. Jo, tam bylo mladé dívky, jo, promiň. Ne, promiňte, to se to nesouvisí, to jsem nechtěl takhle samozřejmě. Jak byste územně rozdělil Českou republiku? No já bych to udělal podle pivovaru. Když sedím v hospodě, tak to můžu říct, podle pivovaru, s tím by mnozí jako souhlasili. Co pivovar to stát, jo? Co pivovar to stát a Štamgast by byl vždycky prezident, jo? Jo, to tak trošku stejně je, tak podívejte se.
pan Brze Havel přeci rád chodí na vikárku, ne? Tak. Hroch se skládá z hrošího těla a z hroších pohlavních orgánů, prohlásil zpěvák Petr Nať u příležitosti slavnostního zahájení činnosti Pražské umělecké agentury Prestige Productions. Z čeho se podle vás skládá, pane Šimku, politik? No tak hroší kůže tam určitě bude a na ostatní není čas, že jo? Já myslím, že u některých i některé věci atrofovali, víte. Lehký úraz, zlomeninu žebra, utrpěl během své státní návštěvy v Thajsku prezident republiky Václav Havel. Podle tiskového mluvčího Špačka se prezident Havel zranil ve své rezidenci v Královském paláci. I když Špaček výslovně odmítl uvést podrobnosti o tom, jak si prezident zranění přivodil, podle novinářů, kteří ho doprovázeli, upadl prezident v koupelně. Proč asi, pane Šimku? Jsem zvědavá, 102 platí. Taky budu mírný. No tak... No. Kalhoty si asi nepřišláp, že jo? No já si nejsem jistá, protože u Adama prodlužovali. Jo, prodlužovali u Adama. No, to nevím, já jsem myslel, no, že stále... No a jiný důvod byste neměl? No jak znám fotografie pana prezidenta neustále s cigárkem, tak bych spíš řekl, že možná zakopoval popelník, nebo... No víte, nebo na kuřáky... Nebo spouzl na popel. Tak, na kuřáky číhá řada různých nebezpečí. Není to jen nikotin. Mohou zapálit, vidíte, mohou i upadnout. No samozřejmě mu to nepřejeme, přejeme brzké uzdravení. A nakonec jste zajímavý, mají tohle vorodní, a to je nějaká mánie. U Havlu přeci no, paní prezidentová si taky zlomila Havlová ruku. Si zlomila u bazénku nedávno ruku v té vile na hradě. A od té doby, jak jsem slyšel, k bazénku nechodí zanevřela, tak já doufám, prezident že... Prezident nebude chodit do Thajska. No, doufám, že nezanevře na Thajsko, že jo? Podle průzkumu agentury AISA mladší lidé si převážně pořizují psy a důchodci kočky. Vy si myslíte, že zblbnete svůj věk, když jste si koupil psa? Víte, jak vy začínáte být zase jedovatá, ale šetřete mě, já nejsem politik, paní Bubílková. Ne, ale já stejně obdivuji muže, jak oni dokáží všechno říct tak složitě. I úplně jednoduché věci dokáží říct neuvěřitelně složitě. To, co by člověk řekl, já nevím, jedním výrazem, tak prostě to je proces. Já tady mám jeden příklad. Česká obchodní inspekce zkoumala kvalitu svíček. A teď poslechněte, co zjistili. Svíčka hvězdice a svíčka s ornamentem nevyhověly z důvodu vyššího procenta odkapu po stranách v důsledku nerovnoměrně zasazeného knotu. Iluminační svíčky v bakelitovém kelínku z důvodu vzněcování bakelitového držáku knotu v závěru hoření a celofánka z důvodu nevyhovujícího způsobu hoření vzhledem k občasnému vzněcování celofánového přířezu v průběhu hoření vyššímu procentu odkapu. No víte, proč nevyhověly? Já teda ne. Skvělé. A to je dobrý, že v té komisi ještě nebyl, co to zkoumala, nebyl nikdo z erotické iniciativy. To by to ještě víc zamotali. Já, že by to dostalo ještě jiný rozměr, ta svíčka, že? Asi jo. Líbí se mi na paní Bubílkové, že dovede vyhmátnout z těch novin věci. Paní Bubílková, děkuji vám za návštěvu.